30 let, přesně tolik uplynulo od založení Člověka v tísni. Už není rok 92, ale 2022 a my nejsme na Národní třídě, ale na Václaváku. A moji šéfové si mysleli, že by bylo dobrý dát letos kameru do ruky někomu mladšímu. Teda kamerou drží spíš tady Eliška. Já se narodil až 8 let po tísni a dneska budu spíš před kamerou. Protože teďkom jdeme do Langhansu, centra a kavárny Člověka v tísni, kde se potkám s Jaromírem Štětinou, jedním ze zakladatelů. Langhans spíš támhle. Já tu tedy dnes sedím s zakladatelem Člověka v tísni a také mimo jiné bývalým europoslancem Jaromírem Štětinou. Dobrý den. Dobrý den. Tak Člověk v tísni má letos výročí 30 let. Co na to říkáte? Co cítíte? Jste hrdý? Tak já si myslím, že Člověk v tísni patří k tomu nejlepšímu, co u nás po roce 89 vzniklo. Takže jsem na Člověka v tísni docela pyšný. Nemám ten pocit, že bych to byl jenom já, kdo to založil, protože jsme byli vlastně 3 subjekty. To byla Česká televize, Šimon Pánek a já. My jsme byli 3 zakladatelé. A když se podíváte na tu dnešní podobu tísně, představoval jste si to takhle nějak před těmi 30 lety, nebo mělo to původně vypadat jinak? No, my jsme netušili, že se z toho vyvine taková obrovitá firma. Já si rád vzpomínám, jak jsme začínali v Lidových novinách v Topičově domě. Měli jsme před barákem, jsme měli židli a na to jsme měli 5litrovou flašku od okurek a tam nám lidi házeli desetníky a dneska pracuje Člověk v tísni s miliardama. Ano. Aha, takže vy jste asi původně plánoval, že to bude víc novinářská organizace trošku, nebo... Ona vždycky novinářská organizace byla. Já si myslím, že to byla právě ta novinka. A já jsem právě mluvil s novinářkou Petrou Procházkovou. Tam mi říkala, že tenkrát možná ta představa byla víc, že na to místo, kde se stane nějaká krize, přiletíte vy a uděláte tam reportáž a za váma přijede v uvozovkách Šimon Pánek s humanitární pomocí. Je to pravda takhle? Představoval jste si to nějak takhle, nebo? No, ono to tak nebylo úplně přesně, poněvadž šlo o to, když už tam člověk je a píše tam reportáž, že proč by nemohl dělat 2 věci najednou, že by tam mohl vypravit ten automobil nákladní s humanitární pomocí. To byla ta novinka spojení novinařiny a humanitární pomoci. A jak to mělo probíhat tohleto, že vy jste tam skutečně přijeli prostě s kamerama a zároveň s tím i s tou pomocí, nebo? No tak to i probíhalo. V podstatě jsme zahájili s nápadem Igora Blaževiče, který stál také u počátku Člověka v tísni. A Igor Blaževič vymyslel takzvaná SOS. Jasně. Já myslím, že první SOS byla SOS Sarajevo. Takže jsme točili i v těch SOS oblastech. Nebyla to jenom novinaře, a my jsme se snažili taky dělat koncipované dokumentární filmy. Což jsme dělali s Petrou Procházkovou v podstatě i v Moskvě, kde jsme několik let spolu novinařili. A když ještě zůstaneme u toho zakládání Člověka v tísni, měli jste proto tenkrát nějakou inspiraci nebo referenci?
třeba někde v zahraničí, nebo já si představuju, že tenkrát po sametové revoluci vlastně tady v Česku nic podobného nebylo, tak když jste začínali, jestli jste si od někud brali nějaký myslím, příklad? že nebylo ani ve světě takové spojení humanitární pomoci s novinařinou. Myslím, že to byl takový náš vynález a na to jsem taky docela pyšný. Mně je 22 let, já jsem vlastně nezažil ani sametovou revoluci, ani založení Člověka v tísni, ale jako obě tyto věci pro mě tvoří nějaký můj hodnotový žebříček, nebo byly docela důležitý pro mě, nebo jsou furt. Napadlo vás, že by se něco takového mohlo stát taky, že když zakládáte takovouhle organizaci, že se to potom bude pojit pro další generace s jejich hodnotami? Já věkový apartheid neuznávám. My jsme si nekladli za úkol být pro někoho příkladem. Dělali jsme to, co jsme považovali za přirozené a bohužel jsme přitom viděli mnoho všelijaké bídy. Tomu se člověk nevyhne ani jako novinář, ani jako humanitární pracovník. Je to docela smutné povolání být válečným zpravodajem a být také současně tím doručitelem humanitární pomoci. Jak se s tímhle člověk vyrovnává třeba právě jako s těma konfliktama a válkama a tím náročným povoláním? Nebo dá se s tím vůbec vyrovnat nějakým způsobem? Nedá se s tím nikdy vyrovnat. Vždycky vás to bude strašit ve vzpomínkách to, co jste viděl. A proto je to cenné, že to člověk v sobě dokáže překonat a že se snaží někomu pomoci. Pač lidi jsou ve válce velmi osamělí. Když je někdo osamělý, tak je potřeba mu podat pomocnou ruku. A to si myslím, že jsme dělali taky. Jaká byla vaše role tenkrát, tím, že jste to nezakládal sám, tak jak jste to měli rozdělený třeba právě se Šimonem nebo Igorem a kdo co dělá? Já myslím, že jsme trpěli takovou začátečskou chybou, že každý dělal všechno. A to, myslím, dokázal Šimon odbourat, poněvadž Šimon se stal jaksi velkým profikem a celý jeho tým, koukám, že včetně i vás, je dneska tým povídce profesionální. Takže jste spokojený s tím, jakým způsobem vede tíseň Šimon Pánek? Tak já na Šimona nedám dopustit. Měl kliku, že se vůbec dostal k tomu ředitelování Člověka v tísni. A myslím si, že stále má Šimon před sebou velkou politickou kariéru a docela bych ho rád někdy viděl jako prezidenta tohoto státu. Šimon má takovou kolem sebe trochu auru, právě takovou kouzelnou. Máte na něj třeba nějakou vtipnou historku nebo nějaký drb, který historku nemám, ale řeknu vám, jak jsme Šimonovi právě proto říkali. My jsme mu říkali Magic Simon. Magic Simon. Magic Simon. On to snášel docela statečně, jako to, že jsme si z něj dělali srandu. To jsem neslyšel, tuhle přezdívku, tak to asi se někde vytratila, nebo ji musíme zavít zpátky nějak. Ne, já bych ji obnovil samozřejmě. Jako... Tak dobře, tak Magic Simon. Je to magický Šimon. No. Je něco, co udělala tíseň špatně za těch 30 let, nebo třeba tenkrát, nebo co byste dneska udělali jinak? Myslím, že jsme udělali spoustu chyb všelijakých. Například od samého začátku jsme nezapojili ty velké donátory. Šimon to potom napravil samozřejmě, ale napravil to konec konců i druhý ředitel, a to byl Pojar, kterému jsme říkali Požár. A dneska jsem se dozvěděl, že i Požár chce kandidovat na prezidenta. Myslíte, že budeme mít spoustu prezidentů z Člověka v tísni?
No, já nevím, ale v každém případě si myslím, že zásluha člověka v tísni je v tom, že také dodal naší společnosti celou řadu politiků. Akorát nám chybí ještě ten prezident. Když jsme takhle u těch zaměstnanců člověka v tísni, já jsem teď tam pracuji asi 2 roky, mám zevnitř jenom samý pozitivní zkušenosti a přijde mi, že právě tíseň přitahuje hodně lidí, který zajímá svět okolo, nebo spoustu mých kolegů tráví svůj čas mimo tíseň děláním nějakých dalších zajímavých nebo dobročinných aktivit. A mám pocit, že tohle přesvědčení nebo tahle touha pomáhat trošku kompenzuje třeba nízký platy nebo dlouhý hodiny, protože jako krize se občas neptá, jaký jsou úřední hodiny nebo víkendy. Tak myslíte, že to je jako vlastně správně, nebo není to trochu nezdravý? Já si myslím, že jsme si to prodělali všichni. Měli jsme hluboko do kapsy. Často. A já si nemyslím, že by to bylo na škodu, že by to bylo nějak neprofi. Člověk musí někdy obětovat kousek sám sebe tomu, aby jako dělal smysluplné věci. No a mělo by to teda, myslíte, takhle být, nebo vlastně je to práce jako každá jiná? Já myslím, že by to nemělo být, a to Šimon pochopil, poněvadž on nestavěl na tom, na čem staví jiné humanitární organizace, a to je na tom soukromém nadšení. On stavěl na profesionální práci a myslím, že se mu to povedlo. A mě by ještě zajímalo, proč se jmenuje organizace Člověk v tísni? Není to trochu prvoplánové? Nebo jak jste to vybírali? Já nevím přesně, kdo Člověka v tísni vymyslel. Já myslím, že to byl Šimon. Doslovný překlad z anglického people in need. Možná, že to někde Šimon obsal. A stejně tak to logo. Vlastně tam je ta postavička s rukama za zády, kolem ní je ten plot. A autorem toho loga je Adam Hofmeister. To logo je v dnešní době hodně rozšířený v povědomí nejen v Česku, ale přijde mi, že možná nezestárlo tak dobře, nebo jaký na něj máte názor vy? Změnil se váš vztah během těch let k tomu logu? Mně se to logo nikdy moc nelíbilo. Právě pro ten kosočtverečný tvar, který jako to má, ale myslím si, že to není to nejdůležitější, to logo. V době tohohle rozhovoru to ještě není oficiální, ale v blízké době dojde ke změně loga. Nové logo je od studia Marvel a vypadá takhle. Tak jestli se na ní můžete podívat a říct mi, co si o něm myslíte. Jestli se vám líbí víc než třeba to původní. Přijde vám tohle logo lepší, nebo co na něj říkáte proti tomu starému? No, mně připadá lepší toto logo, protože tam je človíček namalovaný. Na tom starém logu taky je človíček, který je obklopen vlastně nepřízní osudu nebo politickou nepřízní. Je v té ohrádce, že jo? Ano, je to trošku podobně prvoplánové, jak ten název, je to vlastně Člověk v tísni nějaký, no. Toto logo se mi zdá lepší. Pro mě, když si od někom něco zjišťuju, tak se třeba podívám na jeho sociální sítě. V dnešní době to jde, ale když jste zakládali, tak ještě samozřejmě neexistovaly sociální sítě. Tak já jsem zkusil vytáhnout z internetu nějaký starší fotky a můžete mi třeba říct nějaký příběh k nim nebo něco, nějaký zákulisí, na co se vlastně koukáme tady. Tohle to nevím, kde je, ale pravděpodobně to bude v Jerevanu na letišti, když jsme tam transportovali humanitární pomoc pro Arcach, respektive pro Náhorní Karabach. Ano, a vidíme, že tady slavíte zrovna asi. Nevím, proč mám tu lahev toho šampaňského, možná, že to je jenom z čistě praktických důvodů, že Arméni i Karabašci mají dobré víno, nejen koněk. Když se podíváme dál, tak tady
Obyčejný student i student vůdce Šimon Pánek hovoří Ano, to je pro mladý Magic, svět. to je Magic Simon. Magic Ano. Simon, oficiálně. To bude Afrika, poněvadž tohle je u jezera Turkána a nemá to s humanitární pomocí nic společného, je to novinařina čistá. Že? My jsme v Africe natočili několik dokumentárních filmů. Afrika mi dělá v poslední době velké starosti, poněvadž pokud se nepodaří otevřít dodávky zrní z Ukrajiny do Evropy a do Afriky, tak může nastat hlad v Africe například. A možná i u nás. Ještě tahle fotka, ta je trochu legendární, mi přijde už, ale Ne, to je na co se to Lajčák. koukáme. Honza Urban napsal krásný nekrolog na Lajčáka. Já už si nevzpomínám, jak se jmenoval, ale Lajčák byl jednou z takových duší celého toho našeho podnikání. Aha, tohle je ta celá první parta v takovém kumbálu, který jsme měli a vydobili jsme ho od Lidových novin. To je vlastně první naše fotka tady. Vidím Vlastu Lajčákovou, tady Jančárka. Jak se cítíte, když vidíte takovouhle fotku z těch začátků třeba? Tak je mi to líto, že už nejsem toho onoho věku. Přeci jenom jako být starý je smutná záležitost. Nejen proto, že nemůžete pořádně chodit, ale taky protože nemáte už výhled do budoucna. Člověk by měl plánovat svůj život i s těmi výhledy. Koukám, že někteří z nich už taky nejsou naživu. Tady mimochodem je pojar, zvaný Požár, jeden z ředitelů Člověka v tísni. Což mám ještě poslední. Je to... No, tohle to je fotka z Afriky. To je válečník kmene Samburu, které jsme vozili obyčejně stopem. Měl jsem je rád, protože byli parádní. Vy jste z Tísně potom někdy, myslím, okolo roku 2000 odešel. Proč? Nelitujete toho dneska? No, já jsem odešel proto, protože jsem byl politik a nechtěl jsem, aby byl člověk v Tísni spojován s jakoukoliv politickou silou u nás. Proto jsem jako se vzdál všech funkcí, které jsem měl v Člověku v tísni. A politika pro vás byla tedy tehdy důležitější, nebo chtěl jste měnit to Česko i tímto způsobem? My jsme měli s Petrou Procházkovou jeden takový úkol. Chtěli jsme například změnit tu roli, která připadla Čečencům. Nám se nepodařilo obhájit Čečence před těmi pomluvami, které vypouštěl samozřejmě tenkrát vypouštěl Kreml. Čečenci bojovali za svoji samostatnost, právě tak, jako dneska bojují za svou samostatnost Ukrajinci. Ale nejsou to jenom Ukrajinci, je to celá řada jiných zemí, které tady jsou. A ta ruská imperiálnost se jich dodnes dotýká. Já si myslím, že to, co se odehrává dnes na Ukrajině, je velký zločin. Zrovna tak, jako byl velký zločin zmasakrování čečenského národa. A to pro mě není důležité, jestli oni jsou muslimové nebo ne, a my křesťani. Já vám řeknu jeden takový příběh, docela hezký. A když jsme se vraceli jednou z Grozného, tak jsme přišli do té vesnice, kde jsme měli útočiště, jsme tam přišli na Štědrý den. Můj kamarád Isa se jmenoval.
ten mi řekl, vy křesťani máte dneska nějaký veliký svátek. A já jsem mu říkal, ano, Iso, my křesťani máme dneska takový veliký svátek. Říkal mu Štědrý den. Se mě zeptal, a co vy křesťani na ten svůj veliký svátek jíte? A já jsem mu říkal, my jíme rybu. A on se zdejchnul, on zmizel. Celý den nebyl v tom svým kvartíru, kde nás schovával. Večer se vrátil a rozbalil přede mnou v novinách, měl herinka, měl zavináč. On to samozřejmě popletl, ale ten příběh má dvě pointy. Jednak jsem dostal tu štědrovečerní rybu od člověka, který se jmenoval Isa. Isa, to je v Koránu jméno pro Ježíše. A já jsem dostal tedy tu štědrovečerní rybu teda přímo od Ježíška. No, když se teda přesuneme k tomu tématu Ukrajiny, já jsem nikdy nic podobného nezažil a pro mě to bylo vlastně docela náročný zprocesovat. Jak jste se cítil vy? Vy vlastně na Rusko dlouhodobě upozorňujete nebo mluvíte o tom tématu a jaký jste měl pocit v tom únoru nebo kdy? Podívejte se, já mám Rusko rád. Poněvadž nejsem masochista, abych žil 10 let v zemi, kterou rád nemám. Bohužel ten národ ruský je zničený bolševismem. Bohužel je to věc, která by se dala jedině řešit prostřednictvím podpory z Evropy. A já vím přesně, že Evropa vůbec nechápe, co to je dnešní Rusko. A ty snahy spolupracovat s Ruskem, které jsem našel v Evropském parlamentu, ty stále existují, bohužel. A myslím si, že další na tahu bude některá z pobaltských zemí. Byl jste teda spokojený s reakcí Západu nebo Evropy jako celku na tu krizi nebo na válku na Ukrajině, na invazi? Já si myslím, že Evropa ještě neukázala to, co umí, a očekával bych od ní více. Já myslím, že z těch dvou velkých pilířů jaksi naší svobody má lepší pozici NATO, jako NATO. NATO je skutečně síla veliká, i když i v NATO je celá řada postav, které si nevědí s tím Ruskem rady. No a jak si třeba myslíte, že by se mělo teda pokračovat dál, nebo co by se mělo dít? Já myslím, že především je potřeba vyzbrojit Ukrajinu, aby se mohla bránit. Já jsem byl mnohokrát na Donbase, v těch místech, které sleduju zpovzdálí dnes. Oni mi skoro brečeli, ty ukrajinský důstojníci, anebo ty dobrovolníci. Říkali, čím my se máme bránit? My nemáme čím se bránit. A Česká republika nakonec dodala aspoň ty dělostřelecké granáty. To byla první dodávka. Náboje to není všechno. Oni potřebují lodě, letadla, potřebují helikoptéry a to všechno stojí obrovské peníze. Jenom Rusko dává 25 miliard denně v korunách. 25 miliard korun denně na válku. A proti tomu se těžko brání samozřejmě. Je potřeba
vyrovnat ty nepoměry, které existují. Je potřeba tu válku vyhrát. Vlastně já jsem za ty 2 roky, co pracuji v Tísni, zažil několik sbírek SOS, ale tahle byla suverénně největší, nejintenzivnější. Velkou roli v tom hrála samozřejmě ta osobní rovina, nebo ta naše historie, kterou máme spojenou. Ale Tíseň byla jedna z prvních světových neziskovek, co tam začala vozit humanitární pomoc a myslím, že i jako v očích zbytku světa teďko najednou, ano. Já myslím, že tam hrají roli 2 věci. Válku máme za humny. To je jedna věc. A druhá věc je to, že máme v paměti rok 1968, který nám ta ukrajinská krize připomíná. Jestli jste vlastně spokojený s tím, jak zareagovala Tíseň na tu válku na Ukrajině? Já si myslím, že člověk v Tísni zareagoval na válku na Ukrajině vynikajícím způsobem. Je to jedna z největších akcí SOS, která tady vůbec kdy byla. A i my se musíme bránit. Nikdy nevíme, kdy si někdo v Kremlu usmyslí, že to tady u nás je v nepořádku a že jsme nacisti. Já například podle komunistických tiskovin jsem jeden z hlavních nacistů v Československu. Rád bych připomněl, že prvním tankem, který pomáhal osvobodit Prahu od nacistů, nebyl tank maršála Koněva, ale byl to tank vlasoveckého majora Kostěnka. A ten přijel na Smíchov 2, možná 3 dny před Koněvem. A na tanku měl napsáno smrt Stalinovi a smrt Hitlerovi. To je věc, kterou ještě dneska politici nedokázali vstřebat a málo kdo si to uvědomí, že hitlerismus a putinismus mají tolik věcí společného. Ten zájem o téma Ukrajiny trochu upadá. Myslíte, nebo máte strach, že začneme být lhostejní k tomu jako společnost? Je to velmi pravděpodobné, že si zvykneme na to, že máme válku za rohem. Ono se ani jinak nedá žít, protože válka je zcela nevyzpytatelná a ničí celé národy a nejen duši člověka. Je potřeba stále si tu válku připomínat a říkat, jaký křehký je lidský osud naproti válečnému konfliktu. A nejsme vlastně už trošku lhostejní k jiným konfliktům ve světě, třeba válka v Sýrii, která myslím, že už trvá tam 11 let a na té Ukrajině to taky není úplně novinka, nebo třeba i klimatická krize a podobně, tak... Ano, jsme někdy více lhostejní, než by bylo zdrávo. Například ten konflikt v Sýrii, který zmiňujete. Myslím si, že to je právě role společnosti, jako je člověk v tísni, aby tu lhostejnost nenechala vyhrát. Pro mě třeba osobně byl i nový moment to, že jsem si uvědomil, že jsou nějaká místa na světě, kam se v životě jako nemůžu podívat, jakože, nebo si nedokážu vůbec představit, že bych se tam chtěl podívat. Třeba právě do Ruska. Vy jste se dlouhodobě pohyboval na východ od nás a už jako novinář, tak jak to Rusko vypadalo třeba tenkrát, jak vypadá dnes a jak myslíte, že bude vypadat v budoucnosti? Rusko je velmi nevyzpytatelná země. Někdy si říkal prezident Havel,
Já jsem k němu chodil na hrad, kde měl ten svůj domeček Jelemního příkopu a on mi říkal nejen ten svůj známý bonmot, že Rusko neví, kde má hranice. On mi řekl, že je potřeba, abychom se nejen báli Ruska, ale abychom se báli i o Rusko. A to je potřeba dělat a člověk v tísni to dělá. Člověk v tísni byl v Rusku zakázán v roce 2019, myslím. Jaký byly vaše pocity tenkrát z toho, nebo myslíte, že se to nějak změní v budoucnu taky? Já přesně nevím, jak to tenkrát bylo s tím zákazem, ale v každém případě Rusko projevilo zcela jasnou nepřízeň vůči člověku v tísni. A myslím si, že člověk v tísni je díky tomu novinářskému nátisku, který stále ještě v něm žije, že dokáže sehrát takovou roli toho poukazu na ten zločin, který se dneska odehrává například na Ukrajině. To, co se děje na Ukrajině dneska, je ze strany Ruské federace a Kremlu, je skutečně zločin a měl by být potrestán. Například ta snaha popohnat do Hágu ty válečné zločiny proti civilnímu obyvatelstvu. Že to je potřeba podporovat. Ano, Česká republika bude letos předsedat Radě EU, tak jak by měla tam vystupovat, nebo co by měla zdůrazňovat za témata třeba? Já myslím, že je potřeba přesvědčovat ty staré členské země Evropské unie, že máme jinou historickou zkušenost, než mají oni. Ruská federace je pro nás nebezpečná. Člověk v tísni má hodně i hejtrů nebo lidí, co ho nemá rádo. Chtěl byste jim třeba něco vzkázat, když se podíváte do kamery a něco jim vzkážete? Sociální sítě mám rád, poněvadž mi dají nahlédnout do toho, jak lidi přemýšlejí. Je potřeba se oprostit od touze po prospěchu a pracovat a mluvit podle vlastního přesvědčení. A poslední otázka. Kdyby měla být Jíseň za dalších 30 let? Co byste jí přál do těch dalších 30 let? Za 30 let já už tady nebudu pravděpodobně, takže si ani neodvažuju něco člověku v tísni přát. 30 a 30 je 60 a 60 už je taky docela slušný věk. Já bych zůstal u té 30, pač 30 je věk nádherný. Dobře, děkuji vám za rozhovor. Já taky děkuji za pozvání. Nashledanou. Naschledanou.